Bráním hráče, já nestojím před ním. On mě pak může někam utíct a já vůbec o něm nevím. Jsem za tím hráčem a stínu ten jeho pohyb, jasný? Jsem celou dobu za ním, jo? Hráče musíš furt mít na očích, furt ho musíš mít na očích. Furt jsem za tím hráčem. Jakmile ti zmizí z očí, tak ti může kdykoliv kamkoliv utíct. Pamatujte si to, za hráče. A teď je útrce 2. Jinak to bylo dobrý, jo? Bylo to super, pak jste se tam přihrávali, taky jasný. Pěkný, zkoušeli jste střílet, pěkný. Taky tyčky tam byly. Jsi neviděl, že máme červený zase. Jo, asi jo. Lóng quẹo của anh, lóng quẹo đó. To je ten mladší připravky. Ale oni tím, jak hrají ve čtvrtek, tak se to nestihlo vyprat, že jo? Dobrý, jo. A oni koupili ty mladší připravky, nový dresy teďka jim došly. Koukám, že mají dobrýho sponzora. Tyhle jsou, mně přijdou, že tyhle nejpěknější dresy z celý. Já si taky myslím, no. Ale tak oni ty modrý, co má vlastně mini přípravka, tak ty už jsou letitý, že jo? Teď už je mají. No oni teďka koupili právě pro tu mladší, koupili takovou tu tyrkysovou s modrou, ty jsou teďka taky moc pěkný. A jako takový ty modro, ty mají všichni, no, takže takový, tady je 1000 lidí modrých a ty to jsou fakt pěkný, to se povedí. Mamko, máma tmavý. No a vy máte, no tak zase dámko, zase je to jenom barva modrá, víš? Kde je Ondra? Dáme. Jo, Ondro, dobrý. První si jdeš sám, pak šel sám jednou. Víš co, ono, když budeš rozehrávat ten roh, je to strašně nabalený tam. Když tam máš ten balón, může to projít, nemusí. Ale ty jsi dobrý, jsi technický, tak já si myslím, že půjdeš sám, tak to bude lepší. Jo, ale teď pan dobrý. Teď to zkoušel a byla rozlička. Drz! A dává Pojďte připravit. Pojďte si stříhnout o balón. Pojďte, jo, co jsme si řekli, jasný? Dej mi to. Začneme úplně stejně jako předtím. Míša, Ondra a Miky. Miky! Šiltovky, ale. Sakra. Pojďte si stříhnout o balón. Vojto. Ty ne. Vojto, pojď. Ty rozhodej zápasy. Jo, jako předtím, pojď. Jeden proti. Pojď. Pojď sám, Ondro, pojď. Máš volnou lineu, pojď. Dobře. Koukej na balón, Mati. Koukej na balón, jo? Tak už pojď. Už pojď proti balónu. Hezky, zkus to dobře, pojď na půlku, pojď. Vem si to, už jeď. Za hráče. Tak, jdeme. Ondříku, od branky máme jít do strany, jo? Nedělat smyčku za tou bránou, my to známe. Pojď rozehrat. Balón mi vždycky dejte na půlku, jo? Mezi sebou, Honzí. A hrajem. Pojď, neboj se, pojď. Trošku delší ta přihrávka. Hraj. Není to v bráně, hraj. Musí to být celý. Pojď. Kluci, nevadí. Trochu nahoře, trochu. Hráči, Ondro. Eče. Tak, tačí. Hej, Ondro. Obsaď hráče. Můžeš i vyjet, jo? Pojď doprava. Do pohybu. To je ona. Pojď. Pojď, krásně. Nevadí, dobrý. Pojď. To vám nepomůžu, dvakrát jdeme rozehrávat a dvakrát to lovíme z brány, protože děláme kličku, aby jsme to přihráli. 12 hraje? Jo. Běž dál, Miky, běž dál. Dobře, hned! Pojď, Ondra. Hai, nhìn chưa? Nhìn thấy chưa? Běž dál, hej, Miky, běžte dál! Dozadu, Miky, sakra! Zas na co koukáš? Řekli jsme si, že hned budem dozadu. Nevadí, pojďte, jedem, hrajem, no. Pořád, jedem. Pojď, Kuby, vždycky balón. Pojď. Nahraj si. Pojď sám. Dobře.
Kluci, krásně, pojďte ta trojka, ještě vydržte, pojďte, ještě šlapte. 2 minuty jdete. Pojď ještě! Dobře. Pojď dozadu. Dobře, Míšo. Dobře, pojď sám. Miky, výborně, přišel za něj, výborně. Dobře. Miky, hezky, hezky, dobře. Pojďte střídat, pojď. Střídat! Hej, Miky, střídáme, Miky, pojď. Hezky, Ondro, dobře. Pojď, jedem, Ríšo, jo, jedem stejně, pojď. Pojď, hrál proti. Štěpáne. Koléně hraj, běž sám. Pryč, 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 pryč! Jo! Ríšo, pojď doprava. Štěpáne, začni, začni. Pojď. Ríšo, pojď, dobře. Čeho se bojíš? Jej, nevadí. Vem si balón. Dobře, dobře. Tak si proto dojdi. Dohlídej si. Ríšo, dozadu. Kubo. Pojď za něj. A pojď zpátky, dělej. Pryč, pryč! Pryč, pryč! Ne před bránu. Ríšo, před balón. Pojď tam! Ne před bránu, ne před bránu, jasný? Kolejně hrajem. Dobře. Pojď, Štěpáne, pojď sám! Pojď, Kubo! Znova! Pojď, to stíháš, pojď! Dobře! Dobře, pojď! Tady máš kluka, tak si ho... Vy sám! Vy sám! A ten to tam nešlo! Prýste! A už teda! Dobře, nevadí, pojď! Pojď na svý, pojď na svý! Kdo má? Aha. Dobře, zkusí! To je ono! To je ono, Kubo, hezky! Dozadu, kluci, pojď, Míšo! Nemáme! Dozadu! Ještě pojď! Začni, pojď, to je ono! Škoda! Od brány! Pojďte se, kluci, jo? Pojďte! Štěpáne, za hráče! To je jak mluvíš do práce. Od brány. Pojď, Bur, střídáme! Od brány, jo, tady. Střídáme! Khang cố lên! Khang lên dẫn sân đi, mình có bóng đấy! Chạy nhanh lên! Di chuyển đi, di chuyển đi! Nechoď to tak daleko, ti tam nedá. No, ty jsi tam Ukaž se mu. namalovaný na tom hřišti. Dobře, Vojto, hezký. Je tam 3 červený, Trošku pohyb. žlutý, ne? Đây Luka! Jsou tam 3 červený, tak si jednoho vyber a stůj u něj. Hej, Míšo, běž trošku. Jo? Pojď sám! Pojď sám! Zkusí. Dobře. Tiếp tục lên Khang, tiếp lên, phạt còn nữa Khang, phạt còn nữa đây Khang, phạt còn nữa đây Khang ơi! Khang ơi! Lấy bóng đập vào đây đi! Pojďte rohy, jo?
Dobře, pojď dozadu, dělej, pojď to. Dáme go. Dělej, dobře. Pojď na půl. Zahráče, pojď. To je ono. Máme. Dělej, dobře. Khang lùi về, ra sân, Khang về ra sân. Odbrány Vojto, nech tím balón. Tady máš hráče, Vojto, jedz. Pojď dozadu, Tome, dělej. Khang chạy nhanh đuổi theo bóng vào. Výborně vrácení, znova. Dobře, pojď sám. Dobře. Đây, bố rộ. Tome, chyť se s hráčem. Levá, Tome. Pojď tam, Vojto. Khang chạy lên đây bóng đây. Běž, do balónu. Do balónu ale hraj, dobře. Tady druhou hlavně. Khang sát vào. Chytá brány,